vánoční tramvaje koncipujeme vždycky tak trochu jako poděkování našim cestujícím. Je to poděkování i našim zaměstnancům, kteří to taky nemají jednoduché. A je to i takový dárek pro Pražany a já pevně věřím tomu, že všichni, kdo ty vánoční tramvaje potkají, tak jim to trochu vykouzlí úsměv na tváři. A abych vám všem chtěl popřát, abyste si užili advent, abyste byli zdraví, abyste za všech okolností zůstali pozitivní a byli pokud možno negativní. Děkuji a teď už asi nezbývá nic jiného, než rozsvítit.